Co vlastně formovalo vaše představy o kráse, o designu, o proporcích, o umění? Co vlastně byl nějaký ten archetyp pro vás? Díky tomu, že mám oči, a tak kdybych byla robot, tak jako budu mapovat to okolí, to prostředí, zoomovat a eliminovat to, co se mi nelíbí. Potřebuji tam mít tu harmonii, tu vyváženost, ty krásné detaily. Moje matka, když jsem byla malá, tak poukazovala na to, co je dobrý, ale brzy na to už jsem se naučila to vlastně rozpoznávat sama a cíleně jsem si šla za tím. A fascinuje mě v proporce, miluju okna, různý tvary oken, protože to je takový jako okno do téměř duše toho člověka, který tam bydlí. A miluju posvátnou geometrii, nacházím ji vlastně, na co se dívám. A to zase pochází inspirace přírodou, nebo tam vlastně si na to přišli. A to dnes to vlastně všechno, když si člověk dá do souvislostí, tak tu krásu vidí všude. A když je dobře nastavený, když má dobře ty tykadla, tak ho to nesmírně obohacuje. Mm-hmm. Musíte odfiltrovat, když jdete po Praze? Na co zoomujete a co naopak gumujete na pražských ulicích? Neustále mě udivuje to, že když tady tudy chodím 50 let, že jsem to ještě vlastně si neuvědomila, že se na to dívám. A takže objevuju neustále krásné věci. A na co se nedívám je na takový ty obchody s těma ruskýma paninkama a suvenýrama pro turisty. Mm-hmm. A chtěla bych být terorista, takže to tam šoupat nějaký kouřový ty. Odstraňovat. Vlastně jaká architektura pro vás je krásná a potkáváte krásnou novou architekturu v Praze, myslím současnou architekturu, ne tu starou, protože ta je tady samozřejmě spousta. No, teď zrovna jsem byla nedávno v Londýně, kde ta bytelná, anglická, ta sebevědomá, prostě ty baráky, které tam rostly po staletí, tak se odráží v těch nových prosklených budovách a to setkání té moderní a té staré architektury je nádherný. Architektura mě fascinuje od vlastně těch prehistorických staveb, těch monumentálních bloků, kde prostě to bylo založené na nějakých posvátných číslech a objevují se stejně prostě v Číně, v Mexiku, v Mezopotámii. A jako kdy vlastně lidi měli nějaký kód, který měli postavit, sdělit pro nějaký další budoucí civilizace. Teď vlastně už nemyslíme na nějaký budoucí generace moc, když stavíme ty baráky, protože to strašně rychle se stárne. Takže ta hodnota, ta nadčasovost, to už pro nás prostě není, jako kdybychom tušili, že ten svět skončí. Mm-hmm. A to je smutný.